Tagisi kotoa sunda kapesinchki. Anarve se hlavu do kapesinčku. No to ste přátelé neviděli. Luciášku, Lucíku, pojď sem ke mně, pojď. Pojď, ať to sundám. Ale vytahá. Lucinko, pojď sem, prdelko. Pojď sem ke mně, pojď. No pojď. Co jsi to provedl? Co si dělá? Člověče, dát si někam hlavu. Pojď se. No, tak. Šup. No a je to. Ty jsi zlobidlový. Kdo to tady vytahal ty kapesničky? Co? No, kdo to vytahal? Kdo tady dělá bordel? No, už tam nestrkej hlavu, prosím tě, jo? Luci. Okay. Ty kus.